No, přání k narozeninám je rodinná komedia v prvom radě. Je to možno trošku až bláznivá rodinná komedia. Už při těch čtyřech zkouškách, teda, co se tam dělo, jako měli jsme chvíli, kdy jsme říkali, to nemůžeme v životě natočit, protože jsme se furt buď smáli, nebo debatovali, nebo je to fakt neskutečně nabitý humorem. Především teda ne úplně moje postava, ale především ostatní, ta druhá rodina je neuvěřitelně vtipná, co tam všichni předvádějí, opravdu jako koncert. Scénář jsem si říkal, jo, jasně, ale když jsem se dozvěděl, kdo je kdo, jsem si říkal, tak toho se musím účastnit, protože to bude nezapomenutelný. Je to o takové dost divoké oslavě narozenin. Narozeniny mají hned dvě postavy a jednu hraje Igor Orozovič a druhou Eva Holubová. Matku rodiny a otce hrajou Eva Holubová a Jarda Dušek. A je tam strašně moc dalších skvělých herců, máme vyjmenovat všechny? No, skoro všetky ty role byly písané na tých hercov, proto se nám teraz děje, že vlastně Simona Babčáková hraje postavu Simony, Veronka Kubařová hraje postavu Veroniky, David Čvehlík vlastně hraje postavu Davida, protože se nám to stretlo vlastně v veľa postavách. Ale to obsadění je úžasné, já jsem se hrozně těšila na Evičku Holubovou s Jardom Duškom, na Jardu Plesla. Já myslím, že jsme se jako neženírovali všichni, že se ta parta tak jako rychle otrkala, nebo oni se asi znali jako všichni víc líp dřív. Já jsem byl takovej novic tam, ale že si tak jako notujem, že je to podobný smysl pro humor, co nás tak jako spojuje. A především radost asi z toho, že můžeme dělat, co děláme, no, v této divné době.